Chceš se poznat s Martinem Malinakovem, moderátorem foxradia.cz osobně a třeba pokecat i mimo éter Fox Rádia? Není nic jednoduššího. facebook.com/Malinakov, to je jeho osobní profil. Tam najdeš aktuální novinky z jeho života a samozřejmě jsou tam i vychytávky ostatního charakteru. Tak si ho přidej na stránkách facebook.com/Malinakov. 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 To je moderátor a DJ v jedné osobě Foxradia.cz Martin Malinakov. facebook.com/Malinakov. Ladíte Foxradio.cz, 11. hodina, 43. minuta, za mikem s váma Martin Malinakov. No, tak původně plnej zaměstnání, ale to víte, jedete, najednou vám zvoní iPhone 4S, který jsem si vydražil na aukru nedávno, a tam se ozve: Martine, máte přesčasy, není práce, odtočte se a jeďte domů. Těšíme se na vás pondělí v 8 ráno, krásný víkend. No tak to bylo docela dobrý, ne? A teď už jedeme tu nejlepší hudbu, tak proto jsem tady s váma, váš Martin Malinakov. Bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bara bere bere, live in the mix, Martin Malinakov na foxradio.cz. Ještě jsem vás zapomněl pozdravit, ahoj Jitko, Marty, Barčo, Zoráku, Bosy a někdo, kdo si nepřepsal nick, ahoj! Bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bara bara bere bere bara, bara bara, bara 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 bere, bara bere.
ale teď už opravdu bara bara bere, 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 bere a Michel Tello. Assim ó, bara bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bere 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 bere, bara bara bara, bere bere bere, é Alex Ferrari fazendo bara bere. Então fazer assim ó, bara bara bara, bere bere bere. Então fazer assim ó, bara bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bere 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 bere, bara bara bara, bere bere bere, é Alex Ferrari fazendo bara bere. Cantando comigo mais ou menos assim. Bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Só vocês, vai. Bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Assim, ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Jo, tak to nám teď dohrává Michel Tello a jeho bara, bara, bere, bere. Vy ladíte Fox Radio CZ, já jsem Martin Malinakov a aktuální čas 11 hodin 51 minut. Takhle přesně si představu moderátora obětavýho pro ten nějaký internetový projekt, jakož to je třeba teď. Samozřejmě Fox Radio, nejdu-li do práce, tak jsem hned na foxradio.cz a buďte tu se mnou. Ladíš Fox Radio. Tvoje rádio. I já poslouchám Fox Radio. If love was a word I don't understand, simple sound, four letters. Fox Radio.
11 hodin 51 minut stále na Fox Radio Martin Malinakov. Dali jsme si takový menší jinglovský předěl. Do 12 určitě ještě ta super nejlepší taneční music ode mě. Třeba teď Sunrise, Science a Nina. Ale pak samozřejmě po 12 odstartujeme vaše písničky na přání, které už můžete teď psát samozřejmě PMkou na chatu foxradia.cz a honem honem nebo na facebook.com/Malinakov jakožto na můj profil. Hodině hrajeme na Fox Radio na vaše přáníčka. Napiš si o písničku na přání PM a nebo na facebook.com/Malinakov.
11 hodin 56 minut Dance Floor Kings, Me and You. To je do 12. hodinky všechno, pak Shaggy feat Kat Deluna a vaše přáníčka, který píšete do PMky na chatu foxradio.cz anebo na webovém playeru playfoxradio.cz anebo facebook.com/malinakov. Marty, doufám, že ani ty si nezapomeneš napsat tu písničku na přání. Jinak bych tím se navmlátit na prdelku a pro Jitku to platí ještě tuplovaně, protože její prdelka stojí za to. La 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 Nina, ale teď už Me and You a Dance Floor Kings. Thank you.
Fox Radio. Tvoje rádio. Fox Radio. If love was a word I don't understand, the simplest sound, four letters. Fox Radio. It's a lover. Shuggy. On a sunny day. Yo, what up, Kosti? Hallelujah. Your love, it makes me melt away. Just makes me melt away on the summer day. Your love, it makes me melt away, baby, right away. You make my body hot for you. Sweat dripping, body well toned, make your love run down like an ice cream cone. Slow motion, girl, from top top, yeah, like that, keep it up like that, girl. My lady, this loving won't burn you, but I keep it hot like an inferno. Whatever it takes to make you stay, girl, my loving makes you melt away. So hot it makes your body melt like ice. Like ice. Come over here, lay down and let's turn off the lights. Girl, I'll do you right. I will take you straight to paradise. I make you hot, girl. Hot, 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 hot. So hot. Jo, stále on air a live s Martinem Malinakovem, Funky, Therapy a Desire.
za chvilinku už tady bude Raigo feat Kristýna Šivíková a Nahoru. Ale jelikož mi tady prolítnul kvůli nečekanému telefonu jeden stop, tak si ho dáme teď. Lidičky, posloucháte Fox Radio CZ, máme 12 hodin 10 minut a jak jsem říkal, můžete si psát o písničku na přání, když máme venku úctyhodných 23 stupňů. A jak si můžete v tomhle letním dni už by se dalo říct napsat tu písničku na přání, je to jednoduchý. PM-kou neboli private message tady na webu foxradia.cz a to je foxradio.cz a nebo se nás ladíte přes webový přehrávač na adrese play.foxradio.cz. Prostě na chatu máte DJ Martin Malinakov je online, což jsem já, ten moderátorek, co má slabý motůrek. Napište mi od koho, co a jak a proč a já vám to velice rád zahraju, nebo můžete napsat i na Facebook. facebook.com/malinakov a já už tady mám Martyho drštičku z Kejbyho, chce Raigo feat Kristýna Šivíková a Nahoru. Tak Marty, tohle je pro tebe na Fox Radio CZ. Kredit. Ty naivní si myslíš, že jen nepřekvapí, nic jich ztratí, všechno poznáš, že to nebyl karetní trik. Ono se na kolenou fakt moc chodit nedá, a lehko se to řekne, ale těžko se od země zvedá. Čím to je, když se ti zavírá opona, nejde stát jako poloha a pořád musíš bojovat. A i když se to ze dna nahoru zdá jako vejška, když nepřestaneš jít dál, poznáš svý lepší vejdra. Když jenom jdeš, tak nepřestávám věřit, že za tou oponou, to je tvoje. Nadrhnou se blízká, víš, že to i týčka, že poslední, co umírá, je naděje. Dávám nahoru, hlavu nahoru, dávám nahoru, hlavu svou, dávám nahoru, hlavu nahoru, dávám nahoru. Ladíš Fox Radio. To vypadá, že život je pro hráče pokru, až do jiný umí maskovat tu drtivou prohru. Až budeš tam, pochopíš, proč se chodí v mokru. Sebe vrazit, co bez bod míří na cestu k oknu. Jednou ti prostě proud vytrhne z ruky pádlo, páš každý velký hrdina ví, jak chutná K.O. Když se cítíš, jak vedou vývodě z donucení, tak i noční můry mývají svoje probuzení. Jen šampioni ví, jaký to bývá šok, když očima vnímáš strop, ale obličí líbá dno. A i když se to ze dna nahoru zdá jako veška, když nepřestaneš jít dál, poznáš svý lepší vidra. Když vidím jenom jež, tak nepřestávám věřit, že za tu oponou, to světlo je. Nade mnou se blízká, víš, že to je tíčka, že poslední, co umírá, je naděje.
Tohle už je další super hudba. Beto Bahia, I se tě pěn priendo. Leho Bahia, I se to tě pěndo. Extended mix na Fox Radio, Martin Malinakov live. S váma, tak pojďte po mne, pojďte do mě. Za chviličku si dáme průzkum z Holešovické tržnice. Čím víc pruhů, tím víc Adidas. Tak za chvilinku, zhruba za 2 minuty už Holešovická tržnice a průzkum vietnamských prodejců. Fai morire, ai se io ti prendo, ai se io ti prendo, delizia, delizia, così mi fai impazzire, ai se io ti prendo, ai se io ti prendo. Dohrává nám Beto Bahia, aj se tě priendo, a já jsem sliboval průzkum z vietnamské tržnice, tak si ho dáme právě teď na Fox Radio CZ s Martinem Malinakovem ve 12 hodin 18 minut. To my heart. Fox Radio, rádio na vaší vlně. Dnes odpoledne jsme se vydali s mikrofonem do jedné nejmenované Holešovické tržnice. Čau, totiž! Čau. No a sledujeme a samozřejmě i chceme pro vás zjistit, jak to vypadá s cenami po Vánocích. Mám a s kvalitou sortimentu, že jo, nabízeného zboží. Je vidět, že i po Vánocích zde vládne velmi dobrá nálada. Čau! Čau, ahoj, čau, ahoj. Tak kolik zhruba třeba by stála tato krásná značková souprava tepláková? Značková výborná souprava tepláky? Soto 30. Soto 30, to znamená 130, jo? No. Mhm. A nevadí, že tady trošičku jako malinko po to? No to nevadí, to je lepší. Lepší, aha.
Dobře, no a pro přítelkyni, já to nechci pro sebe, abych to spíš pro přítelkyni vzal, víš? To je be dva dny i pro přítelkyni, to jí padne úplně, ubude nádherná baba. Mhm, a nemají tady prosím tě místo těch čtyřech pruhů být jenom tři? Ne, tím víc pruhů, tím víc Adidas. Aha, rozumím. A kolik ta cena teda nakonec? Co to, čítět? Míň nedáš, jo? Míň nedám. A slevíš? Netlevím. No way. Prosím tě, tak za dvě kombinézy za stovku. No to ty tak vážnej, to ty tak vážněnej, i s přítelkyní. Ty myslíš, že kladu, já tady mám malý děti, ještě menší než jsem já, milion, plno. Za 110. Ne, děti neprodávám. Za 120. Jo, souplavu, která ti padne bezvadná, za co to? Já bych potřeboval nějaký potvrzení, ale na to, kdyby náhodou to bylo, kdyby to náhodou bylo, víš, jako špatný, abych to mohl přijít vrátit. Nerozumím, neznám, nerozumím, neumím česky. A já říkám halo a děkuji. It's a beautiful night, we're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. I wanna marry you.
trio Bruno Mars a Mary You, samozřejmě v remixu na Fox Radio CZ. Za mikrofonem s vámi Martin Malinakov. Máme aktuálně 12 hodin 25 minut. Většina z nás, no co z nás, z mladých teď skládá maturity a jak vypadá třeba nějaké to pozbuzení před maturitní zkouškou, si řekneme nebo ukážeme právě teď na Foxku, právě teď. Tohle už Cruise Controllers a Hangover, Marty Simmons remix. A pokud by měl někdo písničku na přání, tak ji pište PMkem tady, samozřejmě na Fox Radio CZ na chatu. A pište ji mě, Martinovi Malinakovi. A samozřejmě Hejný a Boss, to je dvojka. Oni se chytnou za ruku a půjdou spolu do světa.
Cruise Controlio, Hangover a Morris Simonis remix na Foxku máme půl jednou, já vás si samozřejmě zdravím Bigra, který teď nám dorazil. Co si dáme za chvilinku, co bude dalším hudebním plánu, nebo hudební režii Fox Radia. Každopádně tady bude Suck Noel, DJ Antoine a Swedish House Mafia, ale můžeme hrát i podle vašich přáníček a konkrétně, když napíšete privát message na foxradio.cz Martinovi Malinakovi. Jdeme dál. Big Shock a pošle SMS. Vyhraj denně snowboard a 1000 dalších cen. Nemáš prkno? Kup si Big Shock! Info o soutěži na www.shockenergy.cz. All day, all night. All day, all night. All day, all night. All night. What the fuck? And I saw people partying, I thought to myself, what the fuck, all day, all night, all day, all night, all night, all night. FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los DJ. I couldn't believe what I was living, so I called my friend Johnny, and I said to him, Johnny, la gente está muy loca, what the fuck. Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? When I came to Spain and I saw people partying, I thought. Za chvilinku DJ Ribbon a Anima Liberta exkluzivně pro DJ Bigra. Mého kámoše, tak za chvilinku, za 2 minuty, live na Fox Rádiu. FIFA los DJ, what the fuck? FIFA la fiesta, FIFA la noche. FIFA los DJ, what the fuck? FIFA la fiesta, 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 FIFA la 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 FIFA la. I couldn't believe what I was leaving, so I called my friend Johnny and I said to him, Johnny, la gente está muy loca. What the fuck? La gente está muy loca. What the fuck? Sempre mi luce.
welcome to Saint-Tropez. I gotta stay high, high up like a la la la. DJ Antoine versus Timothy Feat Kalena a Welcome to Saint-Tropez. A vy rozšiřujte Fox Radio na Facebooku, na YouTube už i nějaký borec natočil video. Tak pojďte do toho. Central Bay. We make money, money we spend and get mad honey. Swimming in women, imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in a white Moselago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make you rich, it don't mean shit, shit. We the shit, I mean how much better can it get? Harleys, Maseratis, Gelatos. We make too much dough and we spend it all day. Welcome to Saint-Tropez. DJ Antoine, Timothy, Kalena a Welcome to Saint-Tropez. No, v tomhle tropickém počasí by se dalo i celkem říct, kam se už chystáte na letní dovolenou, jestli třeba taky do Saint-Tropez a jestli byste si třeba Saint-Tropez tuhle music od samozřejmě DJ Antoana a Timothy a Kaleny pustili. No, a co takovej Hotel Paradise, takovej ráj, jak se tam teď vepřej všichni, co tam jsou, přibírají na kilech, na svalech, no jak se to veme? No, názory na letní dovolenou a kam byste doporučili mi jet na letní dovolenou, čekám na foxradio.cz na chatu. Můžete napsat i svoje zážitky z letních dovolených a já vám k tomu dávám Swedish House Mafia a Save the World. Into the streets, we're coming out. We never sleep, never get tired. Through urban fields and suburban life. Turn the crowd up now.